Tak dobrý den. Dneska bych vám chtěla ukázat další funkce, které lze do formuláře naprogramovat. A to je funkce vyhledávání a filtrování záznamu. Já jsem si tady otevřela databázi zaměstnanci, kterou znáte, a ukážu, jak to funguje, aby jsme věděli, co vlastně budeme programovat. My už umíme řadit, já jsem tady jenom pro zajímavost zobrazila v tom formuláři zaměstnanci trošku jiný objekt pro seřazení, ale funguje úplně stejně. Jo? Takže pokud zaškrtnu, že chci řadit dle příjmení, mám seřazeno dle příjmení, seřazení dle příjmu, mám seřazeno dle příjmu vzestupně. Jo? Je to jenom jiný typ objektu, trošku jinak se s ním pracuje, ale to vám všechno ukážu. Takže jak funguje vyhledávání? Vy jste si všimli už v některém z předchozích úkolů, že se dá do formuláře vložit přímo tlačítko, na jeho stisknutí se vám objeví obrazovka nebo formulář, kde můžete zadat, co chcete hledat, kde to chcete hledat, další údaje. To je ale obrazovka, která je přímo z akcesu, čili vy ji nemůžete nijak formátovat, nemůžete ty akce nijak ovlivnit. Takže není to úplně jakoby ideální obrazovka, zase chce trošičku znát to prostředí toho akcesu, aby ji uměl nějaký neznalý uživatel ovládat. Takže my si to uděláme trošičku lépe, a to tak, že si do formuláře přímo vložíme objekt, do kterého lze část toho, v tomto případě budeme hledat příjmení zaměstnance, tak můžeme část toho příjmení vložit. Jo, takže já tady zadám třeba část příjmení, napíšu jenom KOS, dám Enter, protože tady nemám teď naprogramováno tlačítko hledej, jo? Je to zase jedna z možností, prostě dám Enter a vidíte, že se mi vyhledalo první jméno, které začíná na to KOS. Jo? Já se podívám, jestli tam nemám ještě nějaké další jméno, tady tím tlačítkem další, ale už tam žádné nemám. Zkusím třeba vyhledat, nebo ať vidíme, jak to vyhledává, zkusím zadat jenom dvojpísmenko SO, SO, a zase dám Enter a našlo mě to Mařasová. Jo? Všimněte si, že tohle vyhledávání teď funguje tak, že se mi vyhledá příslušný řetězec i v rámci vlastně celého toho příjmení. Kliknu na další a našlo se mi příjmení Gambusová, jo? Tak to pokračuje a vy takhle můžu vyhledat všechny příjmení, které mají v sobě SO. My si to vyhledávání můžeme v tom objektu nastavit. Jo? To vám za chviličku ukážu, jak se to nastavuje, čili zda chceme opravdu vyhledávat v rámci řetězce, nebo zda chceme vyhledávat třeba jenom na začátku písmenka, jestli chceme rozlišovat malá, velká písmena, jo? To všechno se dá nastavit. Takže to je vyhledávání, výborné je i to naprogramování toho tlačítka další, jo? Kdy můžete potom v tom vyhledávání pokračovat. Tak, to si myslím, že je jasné, jak funguje filtrování záznamu. Filtrování záznamu je založeno na zobrazení záznamu, které splňují určitou podmínku. Já tady mám pro tu filtraci dva objekty. Prvním objektem je tady výběr oddělení, druhým objektem je výběr pohlaví. Čili já chci například pomocí tohoto objektu vyfiltrovat všechny zaměstnance, kteří pracují v určitém vybraném oddělení. Jo, takže já si vyberu třeba čtyřku prodej a když se podíváme tady na číslo oddělení, tak si všimněte, že tady opravdu mám zaměstnance jenom z čísla 4. Jo, můžu vybrat jiné oddělení, pětku, jo, a zase mám tady všechny zaměstnance z čísla 5. Jo, takže takhle funguje filtrace. Stejně samozřejmě vyberu pohlaví muž a mám vyfiltrováno, tady mám pohlaví a mám vyfiltrovány všechny muže. No. Vždycky u té filtrace všimněte si, že teď to funguje tak, že mám vybráno oddělení 5 a mám vybráno pohlaví muž, ty filtry se mi nekombinují, jo? Ale je to jenom, že to nemám takto naprogramováno, samozřejmě, že by to šlo zkombinovat. Vždycky u těch filtrů je dobré, tady to třeba nemáme u toho oddělení, ale já bych ho mohla smazat, když teď mám vyfiltrováno na toho muže,
jo, a vyfiltruje se mi to na oddělení 0, které tam nemám. Jo, ale vždycky je dobré, chci tím říct, že vždycky je dobré u toho filtru dát možnost zobrazení zase všech záznamů, jo, což teda v tomto případě nemáme, šlo by tady dát nějaké tlačítko zobraz vše. Tady to máme, čili já vyberu vše a už mám zase zobrazené všechny záznamy. Tak, to, který objekt třeba pro tu filtraci vyberete, záleží čistě na vás. Pozor na to, je u těch objektů důležité vědět, co ten objekt vrací za hodnotu. Jo, to znamená třeba tady u toho pohlaví, když já vyberu to muž, tak já potřebuji zjistit, co ten uživatel zaškrtnul. Jo? Takže já musím vědět, vlastně, co ten objekt vrací. Jestli když zaškrtnu muž, jestli mi vrací ten text muž, anebo mi vrací nějaký jiný údaj. To zjistím velmi jednoduše, protože každý objekt, který přidáte do formuláře, tak pokud mám ten typ rozdělený formulář, tak já ten objekt vidím, každý objekt vidím tady dole v tom sloupci, v případě, nebo zobrazený v určitým sloupci. Čili i tady to vyber pohlaví, vidíte, že tady mám sloupec vyber pohlaví a vidíte, že tady je číslo 1. Když vyberu žena, mám zde číslo 2, když vyberu vše, mám zde číslo 3. Jo? Což znamená, že ten objekt vrací číslo. Takže já při programování toho, co ten uživatel vybere a jak se ten program má chovat, teď vím, že musím testovat celý ten objekt na hodnotu 1, 2 nebo 3. Jo? Zatímco tady u toho oddělení, tady, protože já v tomto objektu čerpám z tabulky oddělení, tak mi ten objekt vrací vždycky hodnotu prvního sloupce, čili v tomto případě to číslo oddělení. Jo? Ale kdybychom tady tento objekt vyrobili z hodnot, já to můžu ukázat, nechci, aby to video bylo příliš dlouhé, ale snad se na mě nebudete zlobit, takže já si tady vyberu objekt pole se seznamem, což je tady tento objekt vzadu, a jenom vám to ukážu, jo? Takže já si ten objekt, pardon, pole se, jo, mám ho vybraný, musím samozřejmě jít do režimu návrhu. Jo, ale to jsem. Tak, proč mi to teď tady nefunguje? Zafixuju. Ještě jednou. Pole se seznamem. Tak, teď mi to funguje. Takže já si tady to pole se seznamem vložím. Zobrazí se mi průvodce nastavení. A já tady dám, že hodnoty vloží uživatel. Takže já si tady vložím nějaké jenom opravdu, jo, zkušební hodnoty. YZZZ, jenom abych vám ukázala tady ten typ objektu, když ty hodnoty zadáme ručně, jak ten objekt bude fungovat. Tak, teď ten formulář spustím, čili formulářové zobrazení, ten objekt je zde. Všimněte si, to zase tady vyhodím, ať to tady mám trošku delší. Všimněte si, že ten nový objekt se mi tady zase přidal. Jo, nemám zatím v tom objektu nic vybrané, tak tady žádná hodnota není. Já vyberu třeba YY a vidíte, že se mi nastaví na YY, což znamená, že tento objekt vrací text v tomto případě. Jo, a to, co uživatel v tom objektu vybere, tak na to se odkazuju ve formě textu. Jo, to opravdu musíme vědět, když ty objekty budeme používat. Tak, někdo řekne, no ale mně se to tady nelíbí, že se mi tady ty nové objekty, které vlastně slouží pro hledání, filtraci, řazení, že se mi tady objevují, tak jednoduše samozřejmě můžeme skrýt, kliknu pravým tlačítkem na tom sloupci, dám skrýt pole. Jo, tak to můžu klidně, no už tady žádné další nemám, tak to můžu skrýt všechny sloupce, které tady prostě nechci vidět. Když byste je zase vidět chtěli, kliknete pravým tlačítkem, dáte zobrazit pole a vyberete si tady ta pole, která chcete zobrazit. Dovidíte, že tady mám skryté i to vyhledávání podle jména, jo, a tak dále. Jo, výběr pohlaví mám viditelné. Takže takhle to pracuje. Nic dalšího vám ukazovat v tom formuláři zaměstnanci nebudu, protože to bude součást dnešního úkolu, abyste dokázali něco takového podobného naprogramovat. Tak. A já vám teď ukážu prakticky, jak se programují tady ty funkce v
Zase v té databázi knihy. Takže já si otevřu. Už jsem s ní pracovala v minulém úkolu. Otevřu si ten formulář, čili tady jsme měli naprogramováno to seřazení. Tak, než začneme programovat hledání, tak si ukážeme, jak vlastně to hledání pracuje v Accessu. Jo? Protože zase je to jakoby dobré vědět, aby jsme potom uměli pomocí těch makér tu funkci naprogramovat. Jo? A hledání v Accessu funguje tak, že já se nastavím na nebo do pole nebo na ten objekt, ve kterém chci daný údaj vyhledat, kliknu tady na lupu, dám, že chci najít třeba text Gulag, jo, mám tam, myslím, více knížek, oblast hledání aktuální pole, porovnat celé pole, nebo jenom začátek pole, nebo jakákoliv část pole, zadám jakoukoliv část, kliknu na najít další a našla se mi knížka Gulag 1, najít další, našla se mi knížka Gulag 2 a tak dále. Jo, ale vidíte, že toto okno, to je právě to Accessovské okno, které nemůžeme nějak ovlivnit a nevypadá to zrovna moc uživatelsky přívětivě. Takže zkusíme to naprogramovat. Tak, přejdu do režimu návrhového zobrazení a proto, aby uživatel mohl do nějakého objektu vkládat ten text, jo, to jsou tady tyto stejné objekty, čili vložím si do toho formuláře nový objekt a to je to textové pole. Jo, do textového pole uživatel může vkládat objekty. Tak já si to tady trošku porovnám, ať mám místo a ať to taky trošku pěkně vypadá. Tak jo, čili teďka jsem si tady vložila ten objekt. Tak tady do toho textového popisku si napíšu zadej, jo, budu hledat titul knihy, jo, to je asi takové nejlepší, takže zadej název, tak, a tady do toho objektu zadám nějakou část toho názvu, nemusí to klidně být takhle velké, no a aby se nám to dobře programovalo, tak já si tady dám tlačítko, které si nazvu hledej, čili tady samozřejmě z průvodce tlačítka tady žádnou operaci pro toto nemám. Takže mám tady tlačítko ve formátovém nastavení, jako titulek si napíšu hledej. Tak. Tak a já budu hledat, nebo pomocí makra, které naprogramuju na to tlačítko, budu hledat text, který uživatel zadá do tohoto objektu. Jo, teď to funguje tak, že já tady zadám třeba Gulag, kliknu na hledej a samozřejmě, že se nic nevyhledá. Jo? Tady si všimněte, že se mi přidal ten nový objekt, ale nic se nevyhledá, protože jsem ještě nic nenaprogramovala. Takže já to, co uživatel zde zadal, budu chtít hledat. Tak, vrátím se. A protože se budu odkazovat na tento objekt, tak já si ho nějak pojmenuju nějak lépe, protože ten objekt se teď jmenuje text 64, tak samozřejmě mohla bych to tak nechat, ale já si ho pojmenuju třeba na hled. No tak, hled. Vím, že se jmenuje hled. Tak a na tlačítko hledej napasuju na kliknutí na tlačítko, napasuju makro. Jo, s makrem už jsme pracovali, takže dám tvůrce makér OK. Tak a přidám novou akci. Před chviličkou jsem ukazovala, jak se hledá v prostředí Accessu. Tak, jako první jsem se nastavila na pole, ve kterém chci vyhledat. Takže já tady opět musím se nejprve nastavit na ovládací prvek. Přejít na ovládací prvek. A přejdu na ovládací prvek titul. Jo? To je ten titulek knížky, vidíte, že se mi opět nabízí. A teď budu v tom titulu hledat. Jo? Takže vyberu tady funkci najít záznam, mám to zde, no a objeví se mně nastavení toho záznamu. Takže co chci hledat? Já chci hledat ten text, který uživatel napíše do toho formulářového pole hled. Jo? To pole hled se nachází na tom formuláři, takže musím hierarchicky ten prvek
ten objekt najít. Jo, čili nejprve zadám, čili rovná se formulář, formuláře. Jo, to rovná se tam musím zadat, protože já chci právě v tom titulu vyhledat vlastně záznam, kterého titul rovná ta hodnota v poli hled. Takže vyberu formuláře, dám vykřičník, protože to ještě není všechno. Musím zadat, v jakém formuláři se ten objekt nachází. Jo, vidíte, že už se mě tady krásně nabízí ty knihy, takže vyberu knihy, dám opět vykřičník a teď najdu to svoje pole hled. Tak, je to podle abecedy, takže hled. Jo? A zase dvojklikem ho vyberu. Je to takové trošku možná složitější, než jsme měli v tom předcházejícím úkolu, ale takhle se to zkrátka používá. Jo? Takže to pole, ten objekt hled, se nachází na formuláři knihy. Jo? Z toho vyplývá, že můžete třeba hledat i, nebo můžete použít i objekt, který se nachází na úplně jiném formuláři, ale to už je trošku vyšší level. Tak, co chceme porovnat? Tak, jestli chceme porovnat celé pole, nebo jenom začátek pole, nebo jakoukoliv část, já si myslím, že zrovna v případě toho titulu knihy, názvu knihy, je dobré hledat jakákoliv část, rozlišovat malá, velká písmena, dám ne, a prohledávat všechno, tady v podstatě ano, jo, necháme prohledávat všechny záznamy a to je v podstatě všechno. Jo? Aktuální pole, to je ten titul. Takže takto to máme nastaveno. Já zavřu makro, uložím ho a teď se podívám, zda mi to funguje. Jo? Mám jenom teda tlačítko hledej prozatím. Tak, formulářové zobrazení. Zase si tady třeba můžu hledat ten gulag nebo jenom zadám gula. Dám hledej. A našlo mě to knížku Gulag. Jo, když klikám stále na to hledej, vždycky mi to najde první knížku, která splňuje ten řetězec, nebo ve kterém se nachází ten řetězec. Jo, 10 malých černoušků je tam, no. Tak hledej další je velmi jednoduché. Jo, tlačítko hledej další. Já si to tady trošku posunu. Vložím tlačítko hledej další. Zase dám storno, protože se to nenachází, tak dám tam jenom text další. A mohla bych tam dát i hledej. Tak klidně jsem mohla i to tlačítko hledej překopírovat, ale už to mám takto. Opět při kliknutí zvolíme makro, čili tvůrce maker. No a tady v podstatě jenom přidáme akci. Akci najít další záznam. Jo, najít další záznam a to je vše. Jo, to je opravdu celé velmi jednoduché. V tom makru je dobré opravdu využít ty funkce, které tam máme k dispozici. Pokud by se tam nějaká funkce nenacházela, tak bychom museli umět už programovat ve Visual Basicu a naprogramujeme si tím pádem cokoliv. Takže zkusím třeba so. Hledej, jsou ostrový gulag, další. Aha, jo, tak to tam mám chybu. Aha, ano, omlouvám se, mám tam chybu, ale to vůbec nevadí, já ji hned opravím. Zapomněla jsem přejít na ovládací prvek, jo, takže zase neví ten akces vlastně, kde má hledat. Tak já to rychle opravím, omlouvám se za chybku. Dám tady přejít na ovládací prvek, jak je dobré číst ty chybové hlášky, titul a samozřejmě to přesunu. Tak před zavřu, uložím a teď už by to mělo fungovat. Takže zadám třeba to so, hledej. Jsou ostroví, další, jsou ostroví, Flandersová, jo, takže takhle krásně to funguje a máme tuto funkci naprogramovanou. Tak nyní si ukážeme filtraci a budeme filtrovat podle žánru. Já se nejprve podívám, jaké žánry máme k dispozici. No, takže máme tady detektivku, román,
literatura, faktu. Já tam nebudu přepisovat do toho objektu úplně všechny žánry, stačí třeba tři. Tak, zvolím si zde objekt pole se seznamem. Tak, to je zde. Položím si ho tady. Dám, že hodnoty zadá uživatel a vypisuju jednotlivé žánry, na které budu chtít, aby se prováděla ta filtrace. Čili román, detektivka, literatura, faktu. Faktu, literatura, faktu. Tak další krok, zapamatovat si, další krok dokončit. Tak tady si přepíšu zase titulek. Filtr dle žánru. Tak, trošku si to zase nějak uspořádám. Ti to vypadá tak. Tak. Nebudu tam vkládat tlačítko filtr, filtrace, jo, nechám to, aby v okamžiku, nebo vytvořím tu funkčnost tak, aby v okamžiku, kdy se vybere nabídka z toho rozbalovacího seznamu, aby se provedla ta filtrace. Čili vyberu si pro ten objekt, ještě nejprve, než začnu programovat, tak si ten objekt přejmenuju, protože ten objekt se jmenuje pole se seznamem 102, což je takové nepříjemné, dlouhé jméno, takže já si to pojmenuju jako filtr. V té událostní proceduře se potom na to jméno odkazuju, takže ať je to nějaké takové srozumitelné. Tak událost po aktualizaci, čili po výběru daného prvku, tvůrce makér a můžeme jít na programování. Čili tady stačí pouze vybrat, nastavit filtr a nastavíme ten filtr tak, že chci vyfiltrovat, čili zobrazit záznamy, pro které je žánr roven tomu vybranému, té vybrané hodnotě z toho pole se seznamem. Takže formuláře, tak stejně jako při tom hledání musí mít hierarchicky na ten objekt, který jsem si pojmenovala jako filtr. Jo, takže v tom objektu filtr je ta vybraná hodnota a všechny žánry, které se rovnají té vybrané hodnotě, se mi zobrazí. Tak to je celé, kliknu na zavřít, uložím a vyzkouším funkčnost. Tak, jestli to skryju, toho, to mám takové větší. Takže vyberu žánr román. Jo, vyfiltruji se mi žánr román, vyberu literatura faktu, vyfiltruje se mi literatura faktu. Tady si všimněte, že mám navíc ten sloupec toho objektu, můžu ho samozřejmě skrýt, aby se mi tam nemotal. Tak. Čili tak toto funguje, tlačítko zobrazit všechny záznamy, tam dám až posléze za chviličku. Ještě vám ukážu teda jeden typ filtrace a to bude filtrace pomocí jiného objektu, a to pomocí toho přepínače. Tak, jo, čili to byl ten přepínač, jak jsme mohli volit vlastně v takovém tom kruhovém objektu ty jednotlivé volby. Tak, protože ten přepínač funguje tak, že se dá z toho přepínače vybrat jenom jedna z těch uvedených voleb, tak nemůžeme vybrat objekt. Nemůžeme vybrat tento objekt. Jo, ten přepínač takto vypadá, ale takto poskládané nebo navržené přepínače by nebyly společně svázané, čili fungovaly by jakoby samostatně. Pokud chceme, aby ty volby byly svázané, tak musíme zvolit tady tento objekt, který se jmenuje skupina voleb. Jo, skupina voleb. Takže já ho vyberu, vložím ho do formuláře a zapisuju jednotlivé volby, které chci, aby tam byly. A teď jakou filtraci já budu dělat? Já tady mám rok vydání, no a protože u těch knížek bývají ty roky vydání samozřejmě různé, tak já si ty knížky rozdělím na skupiny s rokem vydání před
rokem 1989 a po roce 1989. Jo, a takové skupiny, nebo na tyto skupiny knih budu chtít filtrovat, čili zobrazit. Takže první volba bude do roku 1989 a druhá volba bude od roku 1989. Jo, no je to celkem úplně jedno, jak tu filtraci naprogramujeme, jo, kdybychom měli jinou databázi, tak bychom to vymysleli prostě jinak, tak jak jste viděli u těch zaměstnanců, měli jsme tam muže, ženy, jo, tak není problém, je to v podstatě stejné. Tak, výchozí volbu nechci žádnou. Vidíme tady ty hodnoty, čili první volba má hodnotu 1, druhá volba má hodnotu 2, mohli bychom to změnit, ale dělat to nebudeme. Tak, dám další, nechám design tak, jak se mi tady nabízí, dám další dokončit. Jo, takže volby se mi zde vytvořily, tady ten rámeček si přepíšu jako filtr dle roku vydání, abychom zase věděli, co za údaj, nebo jak ta funkce pracuje, podle čeho budeme filtrovat. Tak. A zase tady nebudu dávat žádné tlačítko filtrace. Jo, přímo když uživatel vybere, tak se ta filtrace provede. Čili opět se bude jednat o událostní proceduru po aktualizaci. No ale pozor, jo, tentokrát ten objekt vrací číslo, číslo vybrané volby. Jo, čili do roku 89 vrací jedničku, od roku 89 vrací dvojku. Takže já musím nejprve v té událostní proceduře zjistit, jakou volbu ten uživatel vybral. Jo, jestli 1 nebo 2. A podle toho potom provedu tu filtraci toho roku vydání. Čili já si tady zapnu opět událostní proceduru tvůrce makér a já nejprve musím zjistit, co uživatel vybral. No a to zjistím pomocí funkce if. Pokud znáte z Excelu funkci když, která také vlastně umí zkontrolovat nějakou podmínku a když je podmínka splněna, tak vrací nějakou hodnotu, zapisuje nějakou hodnotu do buňky nebo zkrátka něco provádí, tak stejně to funguje i v tom accessu. Čili já vyberu tu funkci když a následuje ta podmínka. Takže když je splněna podmínka, že byla vybrána volba 1. Opět nesmím zapomenout na to hierarchické umístění toho objektu, čili knihy, a já jsem si ten objekt nepřejmenovala, takže omlouvám se, půjdu ještě zpět, nebudu to ukládat, protože by se mi to ani neuložilo, a já si celou tu skupinu voleb, jo, vidíte zase, že se jmenuje rámeček 104, a já si ji přejmenuju na filtr rok, jo, filtr rok. Tak filtr rok. A teď znova teda vytvořím tu událostní proceduru. Jo, nemusela bych to přejmenovávat, musela bych si ale pamatovat, jak se ten objekt jmenuje. Takže znova if, formuláře, knihy, filtr rok, rovná se 1. A co budu provádět? Nastavím filtr, a to tak, že rok vydání v tomto případě musí být menší nebo roven roku 1989, takže já zapíšu je menší jak rok 1990. Jo, čili tím pádem pro knížky, u kterých je splněna tato podmínka, tak se mi zobrazí. No a samozřejmě musím ještě naprogramovat možnost té druhé volby, takže tady opět bude if. A v podstatě to samé, jo? Tak já to překopíruju, ať to musím znova vytvářet, Ctrl-C, if. Jo, samozřejmě bude tady volba 2, jo? Takže když bude vybraná volba 2, nastav filtr a rok vydání je větší než 1989. Jo, takže se zahrnou, zobrazí se knížky, které mají rok vydání od roku 1990 a mladší. A to je celé. Jo, takže tady jsem teda použila ten if, protože musím, jak jsem říkala, zjistit,
kterou volbu ten uživatel vybral, jo? Ta volba vrací hodnotu 1 nebo 2, kdyby těch voleb tam bylo víc, tak by vraceli 3, 4 a tak dále. Zavřu, uložím a podívám se, zda mi to funguje. Tak, dám filtr do roku 1989. Jo, tady takhle mi to krásně funguje. A jo, nemám tady žádné mladší knížky od roku. Jo, zase mám všechny mladší knížky než je rok 89. Jo, opět teda ty dvě filtrační podmínky nelze kombinovat, respektive lze samozřejmě, ale já to nemám naprogramováno. Tak, tady vidíme, opět se nám přidal další sloupeček toho daného objektu, můžu ho opět skrýt. Tak. No a ještě mi tam chybí to tlačítko pro zrušení té filtrace, čili pro zobrazení všech záznamů. Takže já si ho tam přidám, to už je velmi jednoduché. Přidáme tlačítko. To tlačítko bude samozřejmě univerzální pro všechny, pro oba dva filtry. Jo, takže zruš. Nebo zobraz všechny záznamy, zruš filtr, zruš filtr, je celkem jedno, jak si to tlačítko pojmenujeme. Tak, a událostní procedura je přikliknutí, makro, a tady stačí nastavit pouze akci, zobrazit všechny záznamy, tak zobrazit všechny záznamy, jo, to je vše, zavřu, uložím. A teď by to mělo krásně fungovat. Formulářové zobrazení, jo, takže vyfiltruju, zruším filtr, mám tady zase úplně všechny záznamy a funguje to i samozřejmě pro filtraci dle žánru, zruším filtr a opět tady mám všechny záznamy. Jo, takže takhle to celkem pěkně funguje. Samozřejmě mohli bychom různě upravovat ty objekty, jo, přidat si tady třeba tu poslední volbu, zobraz vše. Jo, tady nakonec by taky šlo zobrazit volbu, zobraz vše. Jo, to opravdu záleží, jak si tu danou problematiku naprogramujeme. Takže to je vše, já vám děkuji za pozornost, nashledanou.